Tak, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si budeme povídat o tom, jak řešit obyčejné diferenciální rovnice na počítači a hlavně teda budeme rozebírat implementaci různých Runge-Kuttových metod a různých úloh. Tak, abyste mohli řešit ty úlohy, kterými se budeme zabývat, tak je potřeba, abyste si stáhli zdrojové kódy, které jsou dostupné na GitLabu, to máte tady. Na mých webových stránkách je i přímo odkaz. A pro ty z vás, kdo umíte pracovat s Gitem, tak si ty zdrojáky můžete stáhnout pomocí tohoto příkazu, a nebo když se na ten GitLab podíváme. Tak, já se musím vrátit. Tak, tady vidíte tlačítko Clone a vedle něj je tlačítko pro Download. Takže tady si můžete stáhnout v různých formátech ty zdrojové kódy, tak jak budete potřebovat. Je to všechno nachystané pro Linux, takže je dobré, abyste měli instalaci Linuxu, stačí i virtuálně pomocí nějakého VMwareu, VirtualBoxu. A tady jsou příkazy, pomocí kterých si ty zdrojové kódy rozbalíte. A vznikne vám adresář, který se bude jmenovat fifinum.src a asi tam bude nějaký hash, nějaký takový číslo dlouhý, takže do toho adresáře se zanoříte a pak tam najdete pod adresář ODE. Můžeme se ještě podívat zpátky na ten GitLab. Tady vlastně je vidět ta adresářová struktura a tady je adresář ODE, který nás bude zajímat nejvíc. Jsou tady různý řešiče, různé úlohy. Takže s tím teď budeme pracovat. Tak, jak jsme si řekli v předchozí prezentaci, tak budeme řešit úlohy tohohle typu. Hledáme neznámou funkci U, a máme předpis pro její časovou derivaci, což je funkce f, která závisí na čase a na té funkci u samotný. V čase 0 máme danou nějakou počáteční hodnotu té funkce u. U bude, to řešení teda bude z intervalu 0 t, 0 velký t, a bude to zobrazovat obecně do rn. Takže u může být obecně nějaký vektor, jak tady máme naznačeno. Aby to se dělo, tak pochopitelně i ta funkce f bude zobrazení z intervalu 0 t krát rn do rn. A počáteční podmínka bude teda taky nějaký vektor. Tak. Vysvětlíme si zkrátku DOF, Degrees of Freedom. V tomhle případě je to vlastně n-ko. Říká nám to, kolik stupňů volnosti ta úloha má, kolik parametrů popisuje to řešení. Takže tomu se často říká degrees of freedom. No a jak už jsme si řekli, budeme tuhle úlohu řešit pomocí rungových kutových metod, které jsme si odvozovali pro tenhle účel. A jak si snad pamatujete, tak to úplně nejjednodušší metodou, který se častokrát ani neříká runge kutová, je Eulerova varianta, která má takhle jednoduchý předpis. Tak, pokud bychom chtěli implementovat řešič s takhle jednoduchým předpisem, s tou Eulerovou variantou, tak by mohl vypadat takovýmhle způsobem. Takže máme tady proceduru pro řešení obyčejných diferenciálních rovnic. Jako vstup jí přidáme počáteční podmínku, předpis té úlohy, čili F-ko, a nějaký čas, do kterého to chceme řešit. Tohle z toho vlastně odpovídá taky tomu našemu velkému T.
A tady potom udáváme to tau 0, nám říká, s jakou jemností chceme to řešení U získat. To ještě vysvětlím podrobněji, takže tady je to tau 0. No, na začátku si teda proměnou T nastavíme na nulu, do U uložíme tu počáteční podmínku a teď tady budeme mít while cyklus, který s tím T jde až do toho finálního T stop. A to T se posouvá vždycky o nějaký časový krok tau, který se odvíjí právě od toho tau 0, který si zadáme. Ošetření toho časového kroku tau vysvětlím za chvilku a tady vlastně vidíte, že v každé iteraci toho while cyklu my napočítáme nějaký update, což odpovídá de facto tomu výrazu K1 u Eulerovy varianty a přičítáme ho k současnému řešení toho U. Ten update nám vlastně reprezentuje pravou stranu té rovnice, kterou řešíme. Čili tady to funkční zobrazení F. Tak. K tomu tau. Teda vysvětlíme si, o co tady jde. Jaký je význam toho tau. Tak my řešíme tu úlohu na nějakém intervalu 0 T stop. A obecně říkáme, to tau 0 nám říká, v jakých intervalech chceme ukládat stavy funkce U. Takže tady to je tau 0, 2 tau 0, 3 tau 0 a tak dále. A jak vidíte tady, tak se může stát, že to T stop vlastně nebude dělitelný tau 0. Takže ten poslední krůček tady může být kratší. Tenhle krůček je kratší než to tau 0. A právě velikost toho posledního kroku ošetřujeme tímhle výrazem. Ošetřujeme tady na tom řádku. Tak, tohle je důležitý, protože když bychom tu funkci U, kterou počítáme, kdybychom ji tu poslední funkční hodnotu uložili tak, jak to vychází po těch kratcích tau 0, tak bychom dostali nějaký jiný řešení, takže to nechceme. Tak, půjdeme dál. Tady je to, jak by vypadala ta procedura update, kterou používáme tady. Takže u té Eulerovy metody je to prostě jednoduchý, jenom napočítáme K1 rovná se tau krát FTU. Když se vrátíme k té Eulerovy metodě, tak vidíme, že to je předpis pro to K1 tady. No a to je celý. Pak to káčko vrátíme. Připomínám, že to všechno jsou vektory. Takže v některých případech to bude jenom skalár, když budeme řešit jednu diferenciální rovnici, a když budeme řešit systémy diferenciálních rovnic, tak Učko bude vektor, Fko nám bude vracet vektor a tudíž i to Kčko musí být vektor. Tak, naším cílem bude teda získat nějaký kód v C++, ve kterém budeme schopni snadno zaměňovat různé úlohy, které budeme řešit. Ty jsou teda daný zejména tím funkčním předpisem F a počáteční podmínkou U iny. A potom budeme chtít být schopni zaměňovat různé metody pro řešení, v našem případě teda různé Runge-Kutovy metody, který můžou nabídnout různou přesnost řešení. To v tom našem případě reprezentuje ta funkce update.
Takže zavedeme si jak pro tu úlohu, tak pro tu numerickou metodu, kterou použijeme, objekty. Nejdřív ta úloha samotná, popis úlohy. K tomu použijeme obecnou třídu ODE problém, která bude definovaná tímhle způsobem. Jsou tady předepsané, navržené tři virtuální metody. Čili to je vlastně takový obecný rozhraní každý úlohy popisující nějakou obyčejnou diferenciální rovnici. První metoda, get degrees of freedom, nám bude říkat rozměr té obyčejné diferenciální rovnice. Takže znova připomenu, ty degrees of freedom vlastně odpovídají tomu n-ku. Když je u zobrazení, když je u zobrazení z 0t do rn, tak n-ko jsou degrees of freedom. Takže nám to vlastně říká velikost toho systému, pokud budeme řešit systém diferenciálních rovnic. Pak je tady metoda get right hand side, která bude vyčíslovat funkci f. Takže tady to, funkci f. A nakonec je tady metoda write solution, která bude tu funkci u vypisovat do souboru, tak aby jsme si to řešení pak mohli prohlídnout. Tak, ještě se vrátím k metodě get right hand side. Ta má jako vstup čas t, ve kterém se pohybujeme. A potom jí dáme jako vstup vektor u, což je hodnota toho u v čase t. Takže to dnes to je u v čase t. Je to vektor. My ho budeme předávat jako pole. Takže pokud UT by bylo z R3, tak tenhle ukazatel bude ukazatel na pole o třech prvcích. A výsledkem té metody get right hand side je vlastně funkční hodnota toho F. Takže to get right hand side nám má vrátit funkční hodnotu toho F, což je taky vektor, který má stejnou velikost. Takže pokud by jsme řešili systém tří rovnic a UT by bylo teda vektor z R3, tak stejně tak i ta hodnota funkce f v čase t, UT, bude vektor o třech složkách, čili tohle to bude ukazatel na pole o třech prvcích. A ta funkce get right hand side z toho pole U bude číst hodnotu U a do toho pole FU bude zapisovat hodnotu, kterou má funkční hodnota FK, bude zapisovat funkční hodnotu toho F na vektor U. Tak a tady to write solution, tak to nám bude zapisovat funkci U třeba do souboru. Takže zase říkáme, v jakém jsme časovém kroku, to řešení zapisujeme, v jakém čase jsme, kolikátej krok to je, kolikátej ten bod, s kterým zapisujeme funkci u, a tady bude její hodnota zase předaná pomocí ukazatele na pole. Tak, tady tu strukturu můžete najít v souboru ODE, lomítko ODE problém.h a od téhle struktury budeme odvozovat všechny úlohy, které budeme řešit. Tak, tady je znova popsaný význam těch tří virtuálních metod, takže ještě jednou to zopakuju. Get degrees of freedom nám vrací to n-ko, pokud u je teda zobrazení z 0t krát rn, z 0t do rn, tak n-ko je počet stupňů volnosti. Get right hand side
nám vyčísluje tu funkci zobrazení f, což je vlastně předpis té úlohy v čase t a na, v tom bodě u. A nakonec teda to v right solution tak zapisuje to řešení. Tak, za druhý máme zase obecný předpis, obecný rozhraní, strukturu pro popis obecného řešiče, ODE Solver. Ten má jenom dvě metody virtuální. Tou první je metoda setup, který říkáme počet stupňů volnosti naší úlohy. A tato metoda slouží k tomu, že se naolokujou ty potřebné koeficienty k, který se použije v týrům Gekutově metodě, takže třeba k1, k2 a tak dále. A to důležitější je metoda solve, která vlastně integruje tu úlohu, kterou řešíme. Ta integrace probíhá s nějakým časovým krokem, to je integrační časový krok, integration time step. A předáváme té metodě ukazatel na proměnou time, což je teda téčko v té naší úloze, a říkáme jí, do jakého času chceme tu integraci provádět. A předáváme tady té metodě ukazatel na tu úlohu, kterou chceme řešit, a zároveň tam předáváme i ukazatel na pole, kam se má napočítávat řešení té úlohy, tedy to účko. Tuhle strukturu můžete najít v souboru odesolver.h. Tak, tady to zase máte popsaný. Význam jednotlivých těch metod. A když máme takhle navržený rozhraní pro úlohu a řešič, tak funkce pro řešení nějaký úlohy typu ODE problém s řešičem ODE solver může vypadat takovýmhle způsobem. Ten kód můžete najít v souboru ODE-solve.h. Takže jednak tady máme počáteční čas, což je pro nás většinou nula. Takže to je většinou nula tohle. Pak tady máme finální čas, což je pro nás to velký T. Takže tohle to celý odpovídá tomu intervalu 0T. A pak tady máme time step, což je krok, s kterým budeme chtít ukládat řešení té úlohy U do nějakého souboru. Takže to nám říká, jak často chceme to řešení ukládat do nějakého souboru. A integrační časový krok nám udává tau pro tu Runge-Kutovu metodu. Pomocí toho ODE problém sem předáváme vlastně ten předpis, to je to F-ko, a ODE solver je Runge-Kutova metoda, kterou chceme použít. A sem se nám bude napočítávat řešení té úlohy. Tak jako první musíme inicializovat ten řešič, takže jako první voláme metodu setup. A jak jsme si říkali, tak jí musíme předat rozměr té úlohy, neboli ty stupně volnosti, degrees of freedom. Ty zjistíme z té úlohy samotný, tím, že zavoláme metodu, která nám řekne počet stupňů volnosti. Tak, potom si napočítáme počet kroků, který musíme udělat, aby jsme našli řešení, aby jsme našli tu funkci U na celém intervalu 0T. A to zjistíme tak, že si napočítáme rozdíl toho finálního a počátečního času. Tak, jenom tady zaručíme, aby to bylo
aby to nebylo náhodou záporný, což by se stát nemělo, a podělíme to časovým krokem. Takže to nám řekne vlastně, kolikrát budeme ukládat řešení té funkce U. Proměnou time si nastavíme na tu počáteční hodnotu, na initial time, a v tomhle for cyklu děláme právě daný počet časových kroků. Tak tady to je ten progres, to je jenom pomocná proměna, která nám bude vypisovat v procentech, kolik procent řešení už jsme spočítali, to vidíme tady. To je jenom takový pomocný výpis. A to hlavní se děje tady. Voláme metodu solve, T3D solver, a říkáme jí, s jakým časovým krokem chceme provádět tu integraci, a tady říkáme, do jakého času chceme počítat. Takže kdy se máme zastavit v té integraci. Přidáváme ukazatel na tu časovou proměnou, přidáváme tu úlohu samotnou a sem do toho U se bude ukládat postupně to řešení. Tak, následně se posuneme o ten časový krok příslušný a zapíšeme pomocí metody write solution, zapíšeme řešení do souboru. A potom jdeme na další iteraci. Tak, tady ještě jednou upozorním na to, že teda máme dva různé kroky, normální time step a integration time step. Takže ještě jednou řešíme, hledáme řešení úlohy na časovém intervalu 0t a to time step si můžeme označit třeba jako delta t. Takže to jsou body, ve kterých budeme ukládat řešení. To účko. Takže tady bude někde hodnota uiny a tady budou ty přibližní řešení funkce u. Ale než se dostaneme, než přejdeme třeba od nuly do delta t, tak budeme používat ten integrační časový krok. A to z toho důvodu, že když bych si to zvětšil, ještě budu mít nulu a delta t, tak ten integrační časový krok si označíme jako tau. Doufám, že to tak bude sedět. No, nebudu teď předbíhat. Tak než se dostaneme k tomu delta t, tak budeme dělat spoustu menších kroků o velikosti tau. A tak dále. Ten důvod je takový, jak uvidíme později, že u některých úloh, aby jsme dostali dostatečně přesné řešení u, tak ten integrační časový krok tau musí být dostatečně malý. A někdy ten krok může být hodně malý. A my ne vždycky chceme ukládat hodnoty toho řešení U, což jsou tady ty uzly, s tak jemným rozlišením, jako s kterým to integrujeme. Takže proto rozlišujeme delta T, což nám říká, jak často chceme ukládat řešení funkce U do souboru, nebo vlastně nám to říká, jak jemně samplujeme tu funkci U. A pak máme ještě jiný časový krok, kterým to integrujeme, který často může být výrazně menší než ten takzvaně samplovací. Platí tady stejné pravidlo, jako bylo i předtím, že zase nemusí se stát, že to delta t bude nějaký celočíselný násobek toho tau, takže na konci musíme dát pozor, aby jsme správně ošetřili ten poslední krůček a nepřeskočili přes to delta tau, aby jsme se přesně trefili do konce toho intervalu.
Tak, tady je ukázka implementace toho Eulerova řešiče. To lze najít v souboru ODE/Euler H. A je to takováhle třída, která teda implementuje konstruktor, destruktor. Ale hlavně jsou tady ty zmíněné metody setup a solve. Tak, podíváme se na implementaci. Takže ta, pardon, já se ještě vrátím zpátky. Ta Eulerova metoda, ještě se teda vrátím na předpis té Eulerovy metody, aby jsme si ji připomněli. Tak, to jsem to přejel nějak divně. Takže tady máme předpis té Eulerovy metody, takže vidíme, že se tam používá jeden koeficient K1. Obecně to je vektor, který máme definovaný tady. Takže tady je ukazatel na K1, nebo nějaký pole, kde bude uložený K1. Čili v konstruktoru si ten ukazatel nulujeme, jak je dobrým zvykem. Pokud ukazatel není inicializovaný, tak ho nastavujeme na nulu. A destruktor, to je funkce, která se volá automaticky, když zaniká ta třída Euler, tak pokud to káčko bylo inicializované, ukazuje to na nějakou alokovanou paměť, tak tu paměť smažeme pomocí toho delete. A ta metoda setup, která si vezme počet stupňů volnosti a podle toho naalokuje dostatečně velký pole z W a ukazatel na to pole se uloží do K1. No a pak je tady metoda solve a ta má za úkol udělat to, že začíná v daném čase a s integračním krokem integration time by měla dointegrovat to řešení U až do toho stop time. Takže když se vrátím na ten náš obrázek tady, tak vlastně ta funkce solve, ta metoda solve, nás právě dostane od třeba na začátku od nuly do delta T, přes tady ten první interval. A použije k tomu ty malinký časové krůžky pro integraci. No a zase pochopitelně dostává ukazatel na tu úlohu, kterou řešíme a na to, kam má ukládat to řešení samotný. Tak pro začátek si zase uložíme do pomocní proměny DOFS velikost té úlohy, že počet stupňů volnosti. A máme tady while cyklus, dokavať s časem T, s časem time nedojdeme do toho finálního času stop time. Zase připomíná, no, to je konec toho intervalu, kam chceme dointegrovat. A tady si napočítáváme časový krok, s kterým budeme dělat tu následující iteraci. Tohle z toho ošetření je, jak jsem už vysvětloval, to je přesně to, aby jsme všechny časové kroky dělali s tím tau, a až ten poslední interval teda ošetříme tak, aby jsme se trefili přesně do konce toho intervalu, na kterém integrujeme momentálně, což je to stop time. Takže to je ošetření tady na tom řádku. No a napočítáme si vlastně tady. Tady, kde voláme to problém get right hand side, tak vlastně děláme to, že říkáme, že K1 se rovná F T U T. A mám pocit, že to je přenásobený ještě tím tau.
Ne, pardon, není to při násobení tau, takže tau dáme pryč. To násobení pomocí tau se je až tadyhle. Takže tady jenom napočítáme tu funkční hodnotu fk, té pravé strany úlohy. A potom tady máme for cyklus přes ten počet dofů, přes dofy. A tady to účko zvětšujeme o tau násobek toho přírůstku, který jsme si uložili do K1. A potom time zvětšujeme o ten časový krok, který jsme udělali. Tak, takže takhle vypadá implementace té Eulerovy metody, toho Eulerova řešiče. Vaším domácím úkolem bude naimplementovat si Runge-Kutovou metodu druhého řádu například. Můžete zkusit i jinou, ale nejlepší by bylo, kdyby byla druhého řádu. A dvě možnosti máte napsané v prezentacích, která se týkala těch Runge-Kutových metod. Takže tam si jednu z nich můžete vybrat. A když se podíváte do souborů odirungekuta.h a odirungekuta.cpp, tak to jsou vlastně takové šablony, kde jsou nachystané ty metody. A vy do nich vypíšete implementaci, která bude odpovídat nějaký Runge-Kutově metodě druhého řádu. Když budete chtít, tak si najděte nějakou jinou na Wikipedii třeba, těch metod je víc, anebo prostě použijte tu, kterou jsme si odvodili. Tak, tenhle úkol, výsledkem tohoto úkolu budou zdrojový kódy nějaký. Vy tu metodu budete potom používat k řešení nějakých různých úloh. Ale jak tady píšu, zdrojový kódy vytiskněte a odevzdejte, tak v tomhle případě by bylo ideální, kdybyste je vytiskli do nějakého PDFka a poslali mi je e-mailem. Tak a tenhle moment asi skončíme a jednotlivým úlohám se budeme věnovat zase v extra videu, aby toho nebylo tolik najednou. Takže tohle bude pro teď všechno. A zase pokud máte dotazy, tak je můžete psát na YouTube k tomu videu. A já se budu snažit na ně nějak odpovídat. Snažil jsem se, aby to bylo co nejsrozumitelnější, tak uvidíme. Takže zatím končíme.